Ok, chat, teď kliknu na main story, dám new game a spustí se to na ten vzácnej hardcore mod, který se spustí jenom 3% všech hráčů, jo? Sledujte. 3, 2, 1... '98. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out. Thanks to the bioweapons. Já vím, Leone, já vím. Tak znova. Je to již 6 let od incident. Chat, proč to není už jenom 6 dní do vydání Resident Evil 4? Můžete mi někdo vysvětlit, proč to nevydají teď hned? Jeden četr to aj ty vole říkal. See what's taking so long. Už jdu. Haló? Hej, ale proč to udělali tak tmavý, ty vole? Já se teď vůbec nevyznám v té hře, kamaráde. Já tedy bloudím jak ve španělský vesnici. How far could he have gone? Jak daleko mohl jít? Mrtvý zvířata. Čo je tady normálně tolik mrtvých zvířat v tomhle tom demu, ty vole. Jenom v demu, chápeš to? Podle mě ta Denisa to nikdy nezahraje. Čum, jak to speedrunu, jo? Pod 5 minut, chat, pod 5 minut. Děsivej barák, mrtvej zajíc, mrtvej cápek. Vstupuju dovnitř, ale pomalu a intenzivně. Nasekaný dříví. Anyone home? Procházím dál, rozrážím dveře, vezmu si svůj totem. Hail to the king, baby. Odevírám, běžím dál. Zamčený dveře, naštěstí vím, že musím tudy má. Zeptám se vesničana, jestli mi poradí, kterým směrem mám jít. Sorry to barge in like this. Ono dej nějakým glitchem získat TMPčko nebo secretem, ten samopal, i v tom demu. Busco a un policía. Vino aquí. Viviremos contigo por siempre. Čiže myslíš, že v kolektorce bude ta Leonova kožená bunda, sedne mi? To je remake, to není remaster. Však to vidíš, ne? Že to vlastně není remaster. BOOM! Tenhle on je takovej bowler. Bude na figurce, ale asi ti nesedne. No a už mám, já mám to, no. Zařízenou tu RE4 kolektorku, takže uděláme unboxing, až to dropne. Klíč, Hunter Lodge. Co to vařil? Čát, reálně kdo ho nechal, ty vole, vařit? Ty je prostě takový mrtvol. OK. OK. Dobrý, teď už to odemknu. Taky mini inventář. Musíme jít až dolů zkontrolovat, kde je zbytek jednotky. Hail to the king, baby. Dostali Maria, mamma mia! What's your situation? The hell's going on? Co se to kurva děje? Děje se to, že mi sem lezou nějaký zasraný vesničani. What was that? Co to bylo za zvuk? Who the fuck is this? Tu, jak je rychlý, že to je skripty, to u nás musí po každý kousnout, abyste vyzkoušeli nůž. Mám to potvrzený od developeru. Já ho sejmul tak, že se prostě posadil tady na krabici. Je to jenom horší a horší.
Už jdou. Pšt. Ticho, chat. Necháme ho projít. Xelého díky za 4, Skumavčičko díky za 2, Kataro díky za 63. Ahojda, tady Jirka. To je idiot. Perry s nožem si zkoušel, kamo, vyperioval jsem toho blbečka s motorovkou vyloženě na svůj první pokus. Po 23 letech jsem poprvé v životě zažil na online event spuštění Uber Diabla v Diablo 2. Po 23 letech mám konečně svůj první vyfarmený Anihilus Charm. Wow. Po dnešku mohu s lidem na duši zemřít vydepí po happy. Padnu ti item v online videohře, boler. Děkuji ti za Kiliáše. Bruce. This is Condor One. Hunnigan here. What's your sit rep? The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. Our intel was correct then. Well done. Čed, ona ani doslova nezačne flirtovat s Hunniganovou. Copy to that. Nechápu. I'll see what I can find. Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Takhle se snažili dneska borci dostat do toho muzea. Co je ty píčo? Kde je ta ukrajinská vlajka? A Fiala vyskočil ze třetího patra i s tou vlajkou. Já jsem to sledoval live chat. Já to ochladím. Johnny Sek, díky za novýho Savoše, děkuji ti. Co zničení říkají, sundejte ty hadry, a Leon, děláš si prdel, tato koženka, kamaráde, je od Prady. Tak, to bylo easy, speedrun pokračuje. Ty hlavně nesmíš spadnout. Musíš se dát bacha, aby tady někde nahoře na tebe nespadnula obrovská koule, před kterou musíš utíkat tím, že budeš konstantně mačkat X a C. Ty ptáci jsou tak velcí, kamaráde. Dávaj, potřebuji munici. Reload! Že tady prostě safe, když je to demo. Aha, to vlastně nejde použít. Rip. Rip Fido. Nice, další náboje. I kdyby byl idiot a všechno minul. Čet, vlastně ono jim šlo prostřelovat češky, ne? V tom originále, to jsem neskoušel v tom demu. Pojďme to vyzkoušet třeba nyní. Pesátá. Nazárek. Do piče. O, jde to. O, o! Čili dát i suplex? V tom demu, nebo není v demu? Ten už chcípnu. Musíš jim dát do kolena a pak zezadu. To jsem ho položil už. Tak počkej. Já to zkusím. No me jodas. Do pič! Já jsem idiot. Moment, chat. Chat! Hele jo, si zvykám na ten move. On umřel! Ne, má záchvat, moment, já mu pomůžu. Já jsem mu dal medicínu, já jsem mu dal léky na epilepsii. Tomu musel pomoct, já jsem se nemohl dívat na to, jak trpí. Já jsem kokot. Damn it. Tak ještě jednou. Ty blbeček, úplně vedle, lolík. On to prostě ustál, to je Chad. Nepadej na... Come on, zase spadnul. Tak znova, pojď. Vole. Teď není ale stunnutej. Já se poseru. Já to fakt mrdám. Čet, oni mi prostě nedovolej tu animaci, oni mi nedovolej vařit. Kdo mi zakazuje kuchtit v této videohře? Ty vole, ale počkej, flash by mohl fungovat, ne? Když dáš flash a vezmeš ho zezadu. Chat.
Ty vole, to držení je tak konzolový, že si to asi posunu. Hail to the king, baby. Tuhle stu tam prostě jenom špatně přidělali noobové. Boj, spálení čarodějnic je klasický evropský svátek. Nemůžeme odsoudit ty vesničany, ty Španěly, jenom kvůli tomu, že nechápeme jejich zvyky, OK? Nebuďme bigotní. Lucie, díky za 34, Malky díky za 4, John Gall díky za 7, Johnny Sek díky za novýho, Metis díky za 54. Můžeme ale odsoudit za to, že smrdí. Ten nový RE4, ne, já jsem jenom namodoval ten starý. Kamo, já suplexnu tuhle bábu, sleduj. Kamo! Oni prostě ne... Proč tam není ta animace? Proč mě prostě nenechají vařit? To je v piči. Na někoho to přece musí fungovat. Got him. To je ono, baby. No nic, jdu pro broku, idioti. Takhle Denisa háže s tebou, ty píčo. Kéž by mě Denisa takhle dominovala. Sorry, jsi zabanováno. Do tohohle z toho domečku můžou jenom ty, kteří neměli sexuální poměr se svou sestřenicí. Kurva, jednoho jsme našli. My lucky day. Zavři. Rozbírám peníze prostě v demu, ty vole. Já se fakt nepoučím. Jo. To je super, že musíš ani vytahovat nůž. Co tu jako chceš? Říkal jsem, ať počkáš dole! Zasraný protestanti. Moment, já mám pocit, že už mi dovnitř vlezl nějaký otravný kokot, chat. Mizím. Dělej, udělej to. Ty píču, dobře on. Ty ten žebřík už nebudete potřebovat. Nepotřebuji tutoriál, jak se healovat. Ty vole, to, že nemusíš do inventáře, aby si switchnul zbraň, to je lahoda. Moderátoři? Jsem drůbež. What the fuck, ten kout má doslova dead animaci? Tak to už je nebůh zabije pro body, to je úplně brutální. Ty i ve sprintu můžeš dovnitř, co ti jebe. Už na to vyserte! O ne. On rozřezal ty svoje, viděl jsi to? On prostě rozřeže ty vole svoje, tak to ti jebe. On drží tu pistoli jak John Wick! Kámo, on jí drží ty vole takhle z boku, jak John Wick a jak ten Leon z animáků, čum? Co ti jebe, on má tenhle ten stance? Velmi reálné. Tak pojď, pojď. Dělej, udělej to. Bábo, neser. Ulítí tě, tak pojď. Woo, yeah! To je chat, to je doslova chat. Au. Au. Adios, debilos. Přijde ho mezi oči. Ty kundo! Já už mám docela málo HP, ty vole. Jich je fakt hodně. Sorry, reloaduju. Je tu další bába? Fuck off. Co chceš, dědo? Děda je silnej.
Tak pojď. Já už mám náboje, to je trapas. Kamu, nemělo tohle být na čas? Nemá tenhle ten survivor na čas, nemusíš zabít toho s motorovkou aspoň. Oh! Kamu, kolik jich je? Čum, kolik jich je? Saved by the bell. Kámo, to jste tak intenzivní, když jsem to hrál po druhý a bylo jich mnohem víc než na ten první to. Než na ten první run. Že určitě neřekne žádnou funny hlášku, která se vůbec nehodí do seriózního tónu tohoto remakeu. Když je vodíš přes ty uličky v té lokaci, jak ti aj schazují trámy a zaterasej nějaký cesty, co ti jebe? V demu je i TMPčko, samopal, když po první cutscene v baráku dáš pryč všechno z inventáře, tak pak stačí doběhnout semle a ve vesnici je ta studna. Jo, já jsem koukal, jak to udělat, ale jakoby má smysl hrát znova to 10-minutový demo jenom kvůli tomu, abych si vyzkoušel ještě jednu zbraň, která byla v originále, jak se chová tady v remakeu. Čili jakoby zase nejsem zase úplně totální magor do Resident Evila. Where's everyone going? Bingo? Malý giggle. Kam prostě šli, ty vole? Kam to mohli jít? Proč tady hodnotí, ty vole, reálně i good, kolik jsi sebral peněz? Jsem zvědavý na plnou verzi. Če, ty si reálně nebudu mít orgasmus po odehrání prvního streamu z téhle plný verze a reálně si nepostříkám celou kásnici, tak developeři neudělali dobrou cestitu. Já to nedal po 10 minut, já jsem noob. Děkuji, že jsi zahrál demo, smiley face. 24.3. dostupné. Ano, chat, my to 100% budeme hrát 24.3. Podívejte se mi do očí. Žádnej předběžný přístup neexistuje, OK? Neexistuje. Budeme to hrát 24. Rozhodně si nedělejte den před vydáním čas. Jsem příliš malej streamer na to, abych něco takového měl. Hlavně to ani neplánujou, oni už řekli, že prostě na to serou. Dám 0 z 10, protože tady není Claire v téhle hře. Tyhle, co Claire, není tady Jill Valentínová. Benjo, děkuji ti moc za další 2 litry, ty šílenče. Počkat, takže mi chcete říct, že v tomhle demu můžu mít samopal? September 30th, 1998. It's a day I'll never Počkám, až modeři přidají pořádný mlíkárny, kam já ti říkám, že doslova day one, kdy ta hra vyjde. Už v tomhle tom demo, kdyby tady byl model AD nebo Ashley, tak už jsou ty nahý mody venku. Kámo, Resident Evil 3, když vyšel během covidu, v den, kdy vyšlo demo na Resident Evil 3, tak ta Jill byla nahá. A to úplně. How far could he have gone? Moment, jakže získám ten samopal? Hail to the king, baby.
První cutscéna v baráku a pak musím všechno vyházet ven. Na Claire si úplně vykašlali po dvojce, však ještě v X-ku. Doslova má kód Veronika, tam je hlavní postava. To jsi to nehrál, ty vole, tak to už je druhá věc. V tom remakeu můžeš dát pery, když na tebe něco hážou mezerníkem a podobně, okej. Okay. Po první cutscéně dej všechno pryč z inventáře, nic nesmíš brát, pak až do vesnice doprava a je tam potom děura, jo. Tak, skipnu první cutscénu. Vezmu klíč, ten jako to, a teďko musím všechno vyházet, jo. Tak, jsem empty. Ale myslím v hlavní sérii, ne ty ostatní. No tak jako Code Veronica měl být hlavní díl. Akorát, že tam pak vlastně reálně jako neměli nějaký deal s PlayStation, nevyšel nějaký, jak to bylo s tím dealem s PlayStationem versus GameCubem. A Code Veronica normálně měla být Resident Evil 3, až pak narychlo udělali vlastně jako trojku. No to prohodili prostě, protože to... Code Veronica měla být Real RE 3, ale PlayStation měl v té době deal, že musí být třetí díl Residentu ještě na PlayStation. Jo. To je přesně ono. Banjo. Už dostala mod na Shirtless Leona do dema. Hej, já teď nemám žádnou zbraň a musím dodžnout toho prvního ňoumu. Ok, čeď, to musíme prosprintit bez zbraně. Což naštěstí, já jsem mistr v dodžování, protože hraju Resident Evil a tam se furt dodžuje, hlavně ve starých dílech. Papa! Kámo, dodžnutý jak nic. Jo, počkej, já vlastně nesmím nic brát, ty vole. Jsem kokol, jsem málem vzal kytky. Ty vole, ten můj lootovací, ty vole, ten má, já jak musím furt lootovat, mě to málem dojebalo. Code Veronica nebyl označený Resident Evil 3 jenom kvůli tomu, že měli deal s PlayStationem. Jo, přesně. Fakticky jako Code Veronica vlastně jako je i jako ambicioznější než ta trojka, která je vlastně jako docela dost přímočará, jako značně akční. Má tam jako zajímavý crafting systém, ale reálně si všichni pamatuju primárně kvůli tomu, že tam je prostě Nemesis, což jako byl tak ikonický záporák. Jo, ty pleško. Co celkem to je docela dobrý protiargument. To je podobný jako, kámo, tvůj argument je sračka, protože sebe jsem nakreslil jako Cheda a tebe jako Soy Jacka. Fight s Nemesisem stream incident. Chat, před vydáním Resident Evil 4 nebudu opakovat, Resident Evil 3 na GameCube. Odmítám fightit 3 hodiny s Nemesisem jenom s pistolí kvůli vymrdanému lootu upgradeu. Tak jo, chat, tak schválně. Podařilo se mi to, budu mít Legendary Secret zbraň, kterou nikdo jiný určitě nenalezl. Nemyslím si tu díru, kde je samopál. On je tady vpravo. To je furt demo, já četl, že někdo už tu má plnou hru. Jo, dneska psali na Vortexu, že celý Resident Evil 4 už líknul. Někdo zase ho asi jako ukrad krabičku ze skladu nebo něco, prostě už se to jako, už někdo už to má, pár lidí na internetu už má celou hru, takže možná na YouTube budou kompletní cutscény, ending, všechny věci, co jsou změněné, všechny tyhle ty sračky, což je na hovno, na druhou stranu je to furt remake, tak jako, víš co, tak nějak jako čekáš, že ta základní příběhová archa prostě bude, ten základní příběhový oblouk bude
bude jako podobný. Já to ochladím. A, takže to ono. Na YouTube už je Fightsman DSM, to je skvělý. To je fakt super. Starak už dělal guide na platinu. No tak jako víš, že mě to vůbec nepřekvapuje. Takhle dlouho ty videa před vydáním stáhnou. Jo, to asi jo, ale někdy jim to fakt jako dlouho trvá, že jo. Plus jako na Redditu můžou být mnohem díl a všechno tohle. Tak, ale teď, moment pravdy. Studna je otevřená. Je tady zbraň, kterou lidi v demu normálně neobjevili. Oh, oh, tady je. OK, náboje do submachiny. Náboje do submachiny. Já teď musím odehrát s tím samopalem, ale co? Ne, vlastně ještě můžu i pro brokovnici. Kuchyňský nůž, OK. A tady je průchod celý. Aj, a kde vylezu? To je demo. On už má full verzi. Jo, jo, to je full verze, našel jsem v ní, tady je ten Legendary Salvon. Prostě zajel do té zasraný studny. OK. OK, stun je docela rychlej. Stun je hodně rychlej u toho samopalu. OK. To není špatný, ty vole, to vůbec není špatný. Kolena půjdou a je určitě s tím. Jdu pro broku. It's my lucky day. Oh, nice. Když jednou to demo dohraješ a máš tohle TMPčko, jakože máš na pořád. OK, tak jdu. Ne, že bych ho plánoval hrát znova, ale... Jedna. Když chlastáte alkohol, tak jste stejně čůráci dva. Pokud chlastáte, tak stejně píte rum. Kromě toho, který je z MBOR 3, v lici můžeš mi prosím napsat zdroj. Dante. Pojď. Papá! Jak si do toho rovnou vlezl, to je retard. Prostě jaký taktikál roli. Prostě nejsou i ty džemy, co pak jdou sebrat. Pápá, dědo. Ty byli, mu to spadlo ještě na hlavu. Na ty vesničení ale vypadají dobře, jak sviněk má každý vlastní model. A reálně vypadá jinak. Co, jaký nakopnul. Vedle. Chat, co kdybych zkusil, jak vypadá death animace? Ten ňouma. Pojď. Damn. Damn. You just took a hell of a hit. Jsem čekal, že mu to prořízne skrz hlavu, ale už by bylo pěkně, to už by bylo jako asi moc. Takový groteskní, je tam i useknutí hlavy sekerou. Sweet. A co takhle, kdyby tam někdo dojebal prostě ty vole tě vidlema. Ještě je tam jeden kill, že tě chytne ze zadu. On mě chytne za prdelku. To je ale perverzák. Ne! Už jdu, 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 už jdu. Později.
Kde je můj totem? Tady je. Resources a kitchen knife. Někomu jako neznat se, ukamenujte klidně, ale co je s těma vesničanama? No o ním někdo řekl, ať dorazej tady na náměstí, že dneska je Španělsko proti bídě protest. Ty vole, teď jsem dál ten mezerník, abych ho bloknul při úderu. Viděl jsi to? Haha, jich to hodil do tý báby! To je koko. Ukáž. Co ti jebe? Perfect parry. Perfect headshot. Bába mě fakt chce. No jí zařízni. Já to vzalo durability jak svině. Pak mám ještě random secret mad chainsaw mod. Jo, já vím no. Ale to prostě máš jenom určitou šanci, že se ti spustí, když to hraješ. Že do něj budeš pozvaný při spuštění hry, což... Čet, jakoby jak se znám, já nebudu mít to štěstí. Já prostě budu unlucky. Oh, nice. Je tam i death, je tam i smrt, že mu propíchnou oči palcema. Yo, what the fuck, chat? Ukaž mi nějaký death animace proti běžnému plepsu. To bych chtěl vidět. Je ta bába, že by mě třeba dojebala. Jak na mě běží s těma vidlema, ale sekla se. Ne, tebe už jsem viděl. Počkej, ukaž, jak to vypadá, když tě chytne dozadu. Co ti jebe? Ten zvrt mě doma provedl texaský masakr motorovou pilou. Auč. Aučí. Hail to the king, baby. Shit. Benjo, děkuji ti za litroš ještě. Když chlastáte alkohol, tak jste stejně čuráci. To je pravda. Pokud chlastáte, tak stejně pijte rum, kromě toho, který je z brambor. Blici, můžeš mi prosím napsat zdroj? Zdroj na co od Lukáše? Here we go. Mohl bych poprosit o source? Trochu mi připomíná Outlast 2, tahle hra. Moje bunda! Vy smrdí, moje bunda! Tak, teď už to, tentokrát už to dám, chat. A jdu na Kingdom Come. Ne, opravdu, jak se sem dostala ta bába? Jebe ti, Mařko. To jí tak rychle vypnul, ty jsem úplně silný jak kokot. This is my Kingdom Come. Jdu rovnou do baráku. To je demo. Ne, to je plná hra. Já jsem jenom nikomu neřekl, že ji budu hrát, aby to bylo překvápko, jenom pro opravdový homies. Pro všechny swaggers z OC Ostrava Nová Karolína. Zabij týpka s pilou, třeba si něco padne. Víš, že ho ale jakoby musíš zabít, nebo takhle nemusíš, ale většinou bys ho měl zabít na to, aby ty vole se spustila ta, spustil skript, že tě pustí dál. Počkej, musíme počkat, až polezeš, tady skoro bude.
Ten samopal je fakt dobrý. Reálně oproti původnímu Residentu, kde ten samopal vždycky byl taková jako plusačka, tak tady to jako hodně řeže. A se na druhou stranu je to teprve začátek hry, no. Benjo, ty jsi magor, ty vole, děláš si mě srandu. Co tu posíláš za šílenosti? Když dáš examin, tak zjistíš, že to TMPčko je vymaxovaný. Jo takhle. Jo, ono má level 3, power level 3, tak to dává smysl. Kolik lidí tady jenom kvůli tomu si mysleli, že tady bude clash? Co? To nevím, kolik je jako, to je jako kdyby se zeptal, kolik lidí je absolutně vymatlané. Jeden zmrde. A tyhle ten zoom je až, možná až moc brutální. Vojtek, chci ti poděkovat. Sípněte, grázlové! Spíš nabit, ale vážně si toho děkuji moc menší než tři. Ingrim tam ve tvém podání super. Či je srdíčka pro tuhle komunitu. Užívejte večera. Jak tam padají ty tašky ze střechy. Ty vole, oni padají i tašky ze střechy, když tam fajtíš. To si děláš prdel, ne? To jak se postavil s tím zlomeným krkem. Oh, loot, nice. 3 litry, dobrý. Malá tortilko, díky za Kiliáše, děkuju ti. Měl jsi to v titlu? Že tady dneska bude Clash of Stars, co? Čet, abych tu cutscenu skipnul, ale já vás nechci ochudit o tu hlášku, doslova už po třetí. Where's everyone going? Bingo? Tuhle hlášku jsem ještě neslyšel, to byla dobrá, Leone. Če, 15 minut to trvalo jenom kvůli tomu, že jsem klaunoval s tím samopalem a ještě jsem se nechával zabíjet pro animace. Sorry, ale to snad vidí každej, ne?